ručně malované hrnky, ručně dozdobené lžičky a samozřejmě k čaji opáté patří miska s pedingu a v ní perníčky. Vyvolávací cena 100 korun. Kolik? 200 korun poprvé. 200, 500. 500 korun poprvé. 500 korun podruhé. 8000. 1000 korun poprvé. Pozor, tady Roháčkovi 1000 korun podruhé. 1000 kolik? 2. 1200. A jsme na 2000, to se mi líbí. 2000 poprvé a to chce velký potlesk. Wow! Chcete mi říct, že vy navrhujete rovnou 3000? 3000 poprvé! A protože mu toho televizor.